19 je změna jednacího řádu zastupitelstva města Jemnice. Tady opět předám slovo národníci. V podstatě tady tím návrhem se doplňuje stávající jednací řád města Jemnice o body, které by umožnily vlastně nahrávat průběh zasedání zastupitelstva a zveřejňovat ho na stránkách města, tak jak je to možné a tak jak to dělají jiný města. A my jsme jakožto opozice předložili i podrobný právní rozbor zpracovaný advokátní kanceláří Dohnal Bernard, kde vlastně je odpovězeno na veškerou tu problematiku a to nahrávání by probíhalo tak, že kamera by zabírala zastupitele, nezabírala by občany. Občané nebo všichni přítomní by byli srozuměni s tím, že nahrávání probíhá a potom vlastně by ta nahrávka v souladu i s GDPR byla zveřejněna na stránkách města, tak aby občané, kteří nemají možnost sem přijít, tak aby se mohli na to podívat. Zároveň by tato nahrávka sloužila jako příloha k zápisu, aby v případě, že někdy, kdykoliv v budoucnu třeba někdo namítá nějakou nepřesnost nebo bylo potřeba upřesnit nějaké věci, tak by se k té nahrávce dalo vrátit a bylo by jasné, jak to zasedání probíhalo. Děkujeme za návrh na doplnění stávajícího jednacího řádu. Když někdo bude mít nějaký problém s tím, aby se jak to jednání probíhalo, respektive chce se chtít vrátit k tomu přesnému průběhu, tak a to sám dobře víš, že děláme audiozáznam, který je už skladován nebo archivován, takže tohleto možné je. Videozáznam ze zastupitelstva města evidentně nedělat, není tomu potřeba žádné další povolení. Co se týče živého přenosu ze zastupitelstva města nebo z průběhu zastupitelstva města, tak nevidím, když si použil slovo opozice, tak já použiju slovo koalice, nevidím v koalici nikoho, kdo by toto vyžadoval, anebo byl toho nějaký příznivce. Naopak, aby jsme vám vyšli vstříc v té větší míře transparentnosti nebo o tom, aby široká veřejnost věděla, co se bude projednávat i z detaily tady na zastupitelstvu, aby to viděli dopředu, aby nebyli ty, co tady jsou, odkázaní jenom na to, co uvidí tady na projektoru a něco tam proběhne, tak určitě chystáme zveřejňování i podkladů pro zastupitele dopředu pro občany a tím, myslím, bude ta transparentnost přístupu města Jemnice k občanům významně posílena. Tak tady nejde spíš o to, aby občané byli informováni o těch podkladech. To je samozřejmě správný a mohli jste to udělat už dřív, ale tady jde o to, aby byli informováni o průběhu toho jednání. A v jiných městech to jde. Záleží na vás, jestli se tomu budete bránit nebo to umožníte oficiální cestou. Pokud to oficiální cestou neumožníte, tak to prostě budeme zveřejňovat my na našich webových stránkách. Takže aspoň touto cestou ukážeme, že to technicky jde,
že to není nějaký náročný, není to ani finančně náročný a je s podivem, že se tomu případně budete bránit, ale je to na svědomí každého zastupitele, jak bude hlasovat. Já se zeptám, tam nějaká změna, vždycky ten audiozáznam si snad tím, že pro účely zápisu a pak se mazal, ne? No, teď už ne, teď už je i podle výkladu ODK nebo nějaký ministerstva vnitra, už je to archivalie a prostě schovává se, když nahrají. Jo. No, já myslím, že už teďka 2 měsíce zpátky dáme, 2 zastupitelstva, tak nechci kecat. Že minule si ještě říkal, že to bude smazáno, když to na začátku jsem to nepotřeboval. No ale pořád to není zveřejňovaný na stránkách města, jenom když si o to někdo bude žádat, jo, což je zase takový nešikovný, jo, když se občané na to chtějí podívat. Tady jde o ten pohledu za mě, když někdo chce vidět průběh toho jednání, protože že se o to zajímá, tak přijde, když všem ostatním, kteří by se o to náhodou ještě taky zajímali, tak mají zápis zastupitelstva plus to usnesení, které je to alfa omega tady z toho našeho zasedání. Takže jaký živý přenosy já beru vyloženě jenom jako mediální show, a aby si lidi večer otevřeli láhev vína, jak to mají v Budějovicích a bavili se u toho, co ten předvádí. Takže za mě video ne. Tak my to nebereme jako mediální show, protože když si někdo bude o tu nahrávku žádat, tak vy už víte to jméno, kdo se na to chce podívat, že když to bude veřejně přístupný třeba na těch stránkách města, tak prostě se na to podívá kdokoliv, kdykoliv a občané mají právo vědět, jak zastupitelstvo funguje, jak vedení města jedná, projednává. Občané si nás platí a já nevidím důvod, proč neumožnit tady tuto veřejnou kontrolu. My jsme to měli i v programu a je to jako jedna z důležitých součástí demokracie. Jinak, když se bavíme tady ještě o tom, tak další věc, která se nám velmi nelíbí, tak je jednání Rady města, kdy se do zápisu vůbec neuvádí, jak který radní hlasuje. To znamená, Rada města se tam schovává za jakousi kolektivní odpovědnost a pokud by učinila špatné rozhodnutí nebo rozhodnutí, který by poškodil zájmy města, tak je dokonce i nedohledatelné, jak který radní hlasoval. Takže tohle je prostě netransparentní, nedemokratický a tady tenhle ten návrh je návrh, kde to chceme změnit. Rada města se určitě nechová nedemokraticky, dodržuje veškeré platné zákony, které tady máme. To, že někdo chce být papežtější než papež a myslí si, že tím získá pár lacných bodů všemu, každému, ať si dělá to, jak umí, když bude dodržovat zákon. Jenom mě trochu jako vyděsilo, jestli nám chceš něco naznačit, že když si někdo řekne o tu nahrávku, tak že budete vědět, kdo to je. To mi vysvětlí tuhletu větu. No jasně, protože jestliže ji budete jako město poskytovat jenom na základě zákona o svobodném přístupu k informacím, tak ten občan, který tu nahrávku chce, musí podat písemnou žádost. No, takže víte, kdo to je. Podle zákona. Ano. Ano, přesně tak. A to je špatně, že se chováme podle zákona? No, hlavně to ty občany odradí. Podle mě jako 90% lidí prostě jenom kvůli tomuhle nepůjde. Ale můžou přijít se? Navíc ještě ji můžete fakturovat částku za poskytnutí informací. Ano, když to bude potřeba. No. Ale tohle to potřeba nebude. Dobře, určitě. Já si myslím, že tady říkáte, že každý má možnost a právo sem kajit a vyjádřit se k té problematice, ne potom studovat zpětně, o čem se tam debatovalo. Spíš by bylo lepší, kdyby přišli semka, aby to tady řekli na místě. Zpětně už je to podobně platný. Tam je napsaný, že to je právě pro lidi, kteří nemůžou přijít. Kdo má zájem, může si semka přijít.
Tak všichni nemůžou, jsou v práci, můžou být nemocní. Všichni jsou, každý je to práce, to mi neříkejte. Podívejte, kolik tady je lidí. Když dokáže dojít Jirka Kruchu z jedné stanice, pan Hloušek z druhé stanice a ostatní nemůžou? Tak jako... Pane Bodlík se hlásil? Já si myslím, že kdybyste, neříkám trvale, ale párkrát to opravdu zveřejnili, tak byste viděli, kolik těch občanů by tady bylo násobně víc. A nejenom ty skalní. Byli by tu opravdu ti, kteří by s úžasem hleděli na to, jak se tady dohadujeme. To je to, co jsem říkal kameramanovi vašemu, který tu dneska zaplať pánbu není, tak by viděli, jak se tady dohadujeme navzájem. Jo? Ervine, tak je to náš šéf kamarád. Takže určitě by to prospělo věci, jo? Já jsem toho názoru taky. Protože pokud to už roky funguje v Moravských Budějovicích, kde už před lety se občané budějovičtí dívali na to, jak se dohadujou jejich volení zastupitelé, tak pak Šele řekl, Franto, ty vole, co jsi tam dělal? Jo? A to bychom taky potřebovali tu zpětnou vazbu. Nezlobte se na mě, ale potřebovali. Já jenom zareaguju teď na Pavla, protože tak teda o co jde? Tak jde o tu show, aby tady koukali s těma otevřenýma pusama, jak říkal. A nebo jim jde o nějaký ty informace. Jestli jim jde o ty informace a nemůžou se, tak se fakt klidně můžou dostavit. Já to problém nevidím. Ale si jde jenom o to show, hele, ten byl blbý učesaný, ta tam vypadala ta ona. No tak... Víte dobře, jaká ta účast veřejnosti tady 20-30 let zpátky je. Jsou to pouze skalní. Z obou stran nikdo jiný. To není problém, ano, pak se to rozhodívá v hospodě, co se tady dělo, že? Já to vím dobře, protože jsem na hranici od 90. roku v různých situacích. Ne přetržitě, ale dost dlouho na to, abych viděl, jak to je. Tenkrát byla ta situace kolikrát mnohem vyhrocenější. A dohadovali jsme se taky kolikrát různým způsobem a tak dále, ale vždycky bylo tak, že by někdo chytal toho za slovo a měl tendenci zkoumat, co ten dotyčný řekl před 2 rokama, protože teď se to někomu může hodit a teď to může takhle vyvíst. To je prostě zrůdnost, která je bohužel daná touto dobou. Reality show máš v televizi, jestli o to někdo stojí, máš mraky. Jedna lepší a druhá. Jo? Nevím, proč by to muselo být za každou cenu v každém městě. Jestliže to mají v Moravských Budějovicích, prosím, ať to mají. Tenkrát se zjistili v kabelové televizi, udělali z toho opravdu reality show, každý si koupil to pivko domů, dal si k tomu ten úček, koukal na televizi, říkal, podívejte se na ty blbce tady, co já tady jsem v klidu, tady si to všechno je poslechnu, ještě s toho mám srandu. Nebylo to úplně k ničemu, nehledě na to, že to vyžaduje náklady, že to vyžaduje i osoby, které se tím musí zabývat, které musí nějakým způsobem upravovat, to není, že se to pustí normálně volně, takže to se můžete zeptat tady naší paní tajnice, jak to tam funguje, a je to mít vůbec jako jednoduchá záležitost. Ale to chci říct, tady jde o to, že prostě se tady nějakým způsobem bavíme. Třeba teď se tady bavíme naprosto otevřeně. Jo? Já jsem už toho zažil tady dost poměrně a v tom zažil možná víc a všichni vaši dohromady, ale to je úplně jedno. Vím, že tenkrát to bylo tak, že jsme si tady, ne, že bychom se drželi pod krkem, ale že se kolikrát jednalo velice emotivně, jo? Někdo odešel z toho jednání, nikdo se nedělal závěr, vždycky to prostě bylo nějaký výsledek, nějaké usnesení, který se prostě uzavřelo, bylo to, tady tohle to prostě bylo dohodnutý, hotovo a tak dál. A bylo úplně jedno, jestli jsme si mezi tím řekli to či ono a tak dál. A takový na to, aby si někdo říkal, hele Franto, ty vole, to jako, nezlobte se na mě, jestli tohle to je důvod, aby si ty lidi takhle bavili, no tak to jako, v tom případě je to docela špatně. Ten váš požadavek. Nevidím absolutně důvod, proč by to muselo být. Proč bychom museli naskakovat na všechny trendy, které prostě tady bohužel v této situaci jsou. Když se podíváte na internet, tak se to zvrací. Proč? Protože tam jde, co se objevuje, ať to má význam, nemá význam, má to váhu, nemá to váhu, a lidi to sledují, protože si z toho udělají. Už není možný si pomalu říct, co je relevantní informace, co ne. Tomu si myslím, že bychom se tady nemuseli snižovat. Je tady dostatečně průkazný, co se tady děje, co se tady snese a podobně. Jo? Druhá věc. To, že se neznamenává, kdo jak hlasuje na radě,
Mně to osobně jedno, ať tam napíše, jak hlasuje. Tam většinou vlastně se to projedná nějakým způsobem a nedochází k žádným zásadním změnám. Někdo hlasuje, stává se, že někdo hlasuje jinak než ta druhá část, ale to je úplně jedno. A navíc druhá věc je, že z principu a ze zákona obcí ta rada vlastně má určitou pravomoc rozhodovací z hlediska financí, nákladů, eventuálně možného poškození vlastně města jako takového, takže tady není vůbec důvod. Proto ta rada je operativní orgán, který hlasuje a jedná neveřejně, aby to nějakým způsobem mohlo takhle fungovat. A tohle bychom jako mohli zavést i tady, ale bohužel jako ten zákon hovoří úplně jinak. Ale nevím, proč bychom museli za každou cenu podlíhat tady tomu trendu a začínat tady s něčím, co de facto nemá zase až takový velký význam. Když někdo chce přijít, ať přijde. Když nemůže přijít, tak samozřejmě bohužel nemůžeme tady počítat s tím, že každý jednotlivý občan a tak dále bude ve všech těch situacích tak schopný, aby je rovna počít do zastupitelstva. Já teda na to reaguju. Občané si vás platí a občané mají právo vědět, jak to jednání probíhá. Když se tady když se tady jednalo o navýšení daně z nemovitostí, tak vy jste odmítali snížit těm lidem peníze. Chcete za každou cenu vybírat. Ale když se jedná o tom, že by občané mohli vidět, jak to jednání probíhá, tak jste proti. To není dobře. A co se týče té rady, vy jste řekl jasně, že tam probíhají rozhodování o majetku města, o různých důležitých věcech. A je to pravda, tam probíhají výběry dodavatele, tam probíhají změny smluv, které mají dopad na finance města, a když tam bude napsáno, že 3 radní jsou pro a 1 je proti, tak a vznikne městu škoda, tak po kom se má vymáhat ta škoda, když tam neuvedete ty jména? To je vyloženě záměrně, se to tam neuvádí a schováváte se kolektivně za to rozhodnutí. A to je taky špatně. Ta rada nerozhoduje na základě toho, že se teď momentálně nějak rozhodne z ničeho nic a má tomu podklad, jsou tady komise rady a tak dále. Nikdy není tak, že bychom prostě rozhodovali jen tak, čili jedná se důsledně podle zákona a podobně. Pokud by se ukázalo, že se něco stalo v rozporu se zákonem, tak je to něco jiného. Ale to ta rada vlastně nedělá, nemůže udělat. Ale může. A stává se to, může se to stávat, protože když uděláte... Ale ano, podklady máte, ale když uděláte špatný rozhodnutí, který bude v rozporu se zákonem nebo způsobí městu škodu, tak po kom se to bude vymáhat, když tam není napsáno, kdo jak hlasoval? Jestli už nikdo nic nemá, tak poprosím nějakou komisi. Zastupitelstvo města Jemnice doplňuje stávající platný jednací řád Zastupitelstva města Jemnice o následující ustanovení. Paragraf 14a. Průběh zasedání Zastupitelstva města Jemnice je nahráváno zvukovým videozáznamem, přičemž nahrávání je prováděno takovým způsobem, aby kamera zachycovala pouze prostor určený pro zastupitele a přítomné úřední osoby. Místnost pro jednání zastupitelstva bude označena informací o pořizování zvukového videozáznamu jednání za účelem zachycení jeho průběhu, způsobu a době jeho zveřejnění na webových stránkách města. Na počátku jednání zastupitelstva města předsedající sdělí přítomným informaci o pořizování zvukového videozáznamu za účelem zachycení jeho průběhu, o tom, jakým způsobem bude se záznamem dále zacházeno, a o právu přítomných na námitku proti takovému zpracování ve smyslu zákona o zpracování osobních údajů číslo 110 z roku 2019 sbírky.
Pořízený zvukový videozáznam bude v případě nepřiměřeného zásahu do soukromí či lidské důstojnosti částečně utajen a zveřejněn do 10 dnů od konání zastupitelstva na webových stránkách města společně se zápisem ze zasedání zastupitelstva města Jemnice, přičemž bude tvořit jeho nedílnou přílohu a bude spolu s ním také následně archivován. Sedm pro, 12 proti, takže usnesení nebylo přijato.